Hanou Marečkovou, Roka jsou Uherské Hradiště, Kristiana Kudláčka, Vendulu Crhunkovou, LR Cosmetic Dance Team Ostrava, 76 Leonarda Valeckého, Denisu Masarykovou, Dan za Brno, Zdenka Kozmana, Adélu Baršovou, Dan za Brno, Soukromá základní umělecká škola Blansko a Reného Sýkoru, Hanu Kajzarovou, KST Kulturního domu Hlučín a partnerem je stavební společnost Tomáš Traub. Máme tady porotu, pan Igor Henzel, Jana Jančová, Jiří Pohlodek, Radim Přátka, Lucie Sedláková. Já jsem měl jednu spolužačku Sedláčkovou a pak v práci jednu Sedláčkovou, tak mě to tak nějak utkvělo. Jo, spolužáci skoro. S maminkou, skoro. Prosím, samba. Děkujeme, dámy a pánové, tak to je úvodní samba. Po tomto finále Junior 2C bude finále Junior 2D a potom bude kompletní vyhlášení výsledků zase všech juniorských soutěží 1, 2, latina se vším všudy dohromady, takže takhle to máme naplánováno, když se podívám, tak z těch párů třídy C dneska nikdo neatakuje zvýšení třídy, ale atakují dobré umístění, jsou ve finále. Schůze ROH tady v rytmu Čača. Děkujeme. Pozbíráme lístečky, nebojte se. Pořádně mu to tam připněte. Nastřelovací, když tak mám taky. Rumba.
Děkujeme, to je předposlední finále C-čka, D-čka, potom ještě tedy budou mít své vlastní finále, takže se ještě potom bude jednou porota střídat, ale teď se budeme střídat, co se týče tanců. Já jsem říkal, že ty nůžky nastřelovací, takový ty, dokonce elektrický máme doma. Jedem, paso, doble. Sonoble je za námi ve finále Junior 20 Latiny sedmička Petr a Natálie, taneční klub Henzeli Swing. Třináctka Mikuláš a Hanka Roka jsou Uherské Hradiště. Pětačtyřicítka Kristiána Vendula, LR Cosmetic Dance Team Ostrava. 76 Leonard a Denisa, Danza Brno. 88 Zdeněk a Adéla, Danza Brno. A René a Hanka KST kulturního domu Hlučín s partnerem Tomáš Trau. Stavební společnost Jive je tady. You better take it slow, cause your cheeks are brown and gold. Well, you reach under your bed, grab a jug, take a little nip and get ready to run. Knock at your girl, you kiss her, then you send her, make a holler, I surrender, I surrender. Eyes are mugging, shoot the liquor to me, John boy. Take a tip from me, she's sweet as my saffroni. Děkujeme, děkujeme, dámy a pánové, to bylo tedy finále Junior 20. Bčka na vyhlášení výsledků páry 42-51. Vítězný pár se soutěž v rámci Cček. Tak to vítězné Fko. Kristián Kurváček, Vendula, Srhovková, LR Cosmetic.
Ostrava. Junior 20, gratulace, rozdali jsme 3 F-ka. Tak V-čka jsou nejzkušenější, tak nejdýl čekaj, no. Foto, pozor, pozor, počkejte ještě, až dojde, nahoru dáma.